Krásný den z Bystrce. Zdravím všechny, kteří jsou připraveni rekonstruovat. Mám tady pro vás novinku, byt 1+1 na ulici Ondrouškova. Byt se nachází ve čtvrtém patře panelového domu a kromě podlah a plastových oken je v původním stavu, což dává prostor všem, kteří si chtějí provést rekonstrukci podle svých představ. Dům prošel revitalizací, byl zateplen, byl zde instalován nový výtah a nové balkony. Lokalita je velmi klidná, obklopená vzrostlou zelení. V blízkosti se nachází brněnská přehrada, kam můžete ve volném čase vyrazit pěšky nebo na kole. 300 metrů od domu je známé obchodní centrum Max s více než 40 obchody. Kromě toho zde najdete také poštu, restauraci a nejrůznější služby. Tato nemovitost je skvělou volbou pro všechny, kteří hledají bydlení v blízkosti přírody a zároveň upřednostňují nemovitost v původním stavu, tak aby si ji opravili podle vlastních představ. Budu se na vás těšit na prohlídce. Přeji pohodový den.